OK, dámy a pánové, vítejte u nové série. Ano, diváci, je tu druhý díl naší nové série. Je to Grandpa and Granny, dáme si resume, vidíte sami, mám to skoro hotový, tyto katalizátory nebo tyto věci mám, to je přímo tady. Jsou fajky, to je dobrá zpráva, takže pojďte si tady zpátky, vidíte sami, mám tu nějakou lékárničku, potom nějaký energy drink, ano. Taky diváci budou nevadit psát, tohle seky budou, takže získal jsem nějakou mapu, ano, ta mapa zmizla. Tu jsou koši, takže prodávám koše, vynikající bebe, takže vidíte sami, tu se Arching, ano, je tu prostě něco. Jakoby je tu money, jo, na to bude money, ano, jsou tu peníze, takže vidíte sami. Jsou tu šubíky tam preskumávat, takže hral jsem na kameru, tohle to 40 minut jsem dal ty věci, tady to blbosti usátele, takže vidíte sami. Tu jsou fajfky, to znamená, že všechno je hotový. Prostě druhý díl naší série Grandpa and Granny 4, mám tu tyto katalizátory, čemu vlastně mám používat ten rozum přátel, takže vidíte sami. Tady je koš, který jsem už otevřel, tu jsou šuplíky, to je dobrá zpráva. Takže fukučem přátelé, ano, je tu Sarchin, ano, přátelé. MT, jasně, takže to stačí jednou, to je dobrá zpráva, stačí jednou a je to přátel, takže vidíte sami. Když dám tohle, tam mi napíše MT. Nějaká tajná věc, asi nepřátelé, takže budu zpátky. Přeskoumáš ty lokace, vidíte sami, tu je nějaká lokace, asi nepřátelé. Budu tady doprava, to znamená, že dneska je pátek. Krásný den a neděle, takže dneska dobrá, dneska to vidím přátelé, vidíte sami. Dneska diváci je pátek, 18.8, 14 hodin, odpoledne přátelé, vidíte sami, zázem jsem byl podle plánu a dí. Je tu resume, mám tu koš, takže vidíte sami, nic to nebylo, cože. To je další věc, přátelé, no tu Sarchin, takže v pokud je to přátelé, mám se... Jakoby seky budou přátelé, mě to nevadí přátelé, takže je to druhý díl z naší série, takže budu zpátky. Tu byly ty krabice, jsem rozboral, říkal jsem si, OK, můžeme to jít na nepřátelé, ta krabice mi nejítla, ničeho ani se mi nejítla přátelé, takže... To jsou prostě nějaké regály, to mám prostě pro lednou, dano chámy správně váci, takže tu MT, chámy správně, tu Ečko, takže jsou ty dál. Tu nějaký ten katalyzátor, peníze, jasně, nic to není MT, potom to je energy drink, nějaká lékárnička, jako lékárničko, co používat, hraju to na Gosmo, takže Grandpa, Granny tu dneska není přátelé, takže o to nějaké věci, takže se posunem dále, takže jde sami, tyto věci jsou hotové, tyto lokace budu tady se podívat, tu prostě něco do lokaci, tu je další lokace, tu nějaká tajná věc, přátelé, tu něco ne, přátelé, takže jde sami, budu tady doprava, ano, budu tady, tu nic asi není přátelé, no tu je ten stůl, nebo tam té části byl ten stůl. Tu jsou ty katalyzátory, vidíte sami, nemůžu to brát, mám plné ruce, takže tu preskumáme se Archin, jasně. Prosím vás sbírat, když tu není strach, není vstát, je tu MT, stále je tu MT, takže tyto věci nechci sbírat. Budu tady doprav vstát, ale dneska bude další video, jsem čekal. Dneska je pátek, krásný den, dneska to opravím, tu je ten stůl, takže tyto věci mám sbírat, prosím tady jít, nemám crafting item, já se nechápu správně. Co je to, ale mám crafting item, jasně, to je tajná věc, ano, tu preskumáme, vstát, nevím, co bude na 100%, tu něco prosím. MT, jasně, tyto věci mám sbírat, to je pouzada čas, něco videjka, co nám vlastně by, u toho už mám preskované, takže 3, 2, 1, teď mám panové, takže vy tak to je předatele, takže jsem schovat pro jistotu. To je další lokace, kde jsem to videjku nebyl, já jakoby za kamerou jsem byl, a to videjku jsem to nebyl předatele, to je co, ano. Jsou tu další regály, takže vidíte sami, když dám MT, ano, zase MT předatele, ano, MT. Prosím vás sbírat, jdu samé MT, prosím vás sbírat, když to je samé MT, MT ty psáte, ano, takže to něco prosím ne. Pane bože, prostě roti, vidíte sami, natáčám přes pár minut, natáčám přes 3 minuty, ano, za kamerou jsem to hrával, na panové jsem to získal, ty věci, takže jsem prostě, ne, prostě jsem za kameru to nějak dal, psátele, takže tu jsem vlastně byl, ano, tu jsem byl, budu zpátky, dopravatele to vlastně nějak, chci se jenom psátele, než jsem to dal zpátky, tam ty věci, no tam ty věci vzátelé, ty katalyzátory, nebo tam ty prostě ty elektrické dílce, dadu tam ty věci vzátelé, takže tady je boudička, jo, to znamená, že tady možná bude tunčo, tu jsou ty koště, vynikající baby, nějaké peníze, nějaké lové vzátelé, takže tu máme dal MT, jasně MT, tu jsou koště, takže říkám jsem si, ok, necháme tu na videu, tyto koše, nebo sbírat, ať jsem nechal tak diváci, jo, v pohodě vzátelé, no stres, seky budou, ale vzátelé to nevadí, takže vidíte s nami. Dneska je pátek, ano pátek, dneska je 18.8, takže dneska to vydám. Dneska to pravím zase MT, co to má znamenat, ty koši jsou celé prázdné. Tu je další koš, nejasně. Tuto postavy, které mám možná zachránit. Perlok, orke, jasně. Tady je jedna postava. To je jaká postava se jmenuje, ano. To je postava jedna, to je postava dvě, jasně, to je Julian. To je postava tři a to je postava čtyři. Bohužel tam můžu přátelé, nemůžu jít, nemám perlok. A to je koš, vlastně jsem preskoumal ten koš, pane bože, tu byl ten padlock, nebo tato část byl padlock, tato části nic nebylo, přátelé, preskoumáme ten koš. Jasně, co to znamená, přátelé, co máme dál, co je ta šipka? Ta šipka nám ukazuje, kam máme jít, přátelé, takže půjdu tady, kdo prava, no půjde doprava, diváci, tam tady je tajná schovka, jo,
to je tajná místnost, kterou jsem hledal celou dobu natáčení, za kamerou jsem to napsal, to vidíte sami. To je ta část, takže půjdu tady doprava, no, půjdu tady doprava, to je nová lokace, přátelé, tu lokaci uznáme, tu je tato lokace, prosím. Přátelé, není tu ta lokace, co je ta lokace, přátelé, co mám zbírat tyto MT prostě, co je tohle vůbec, ta šverka, netuším, přátelé, takže šipky jsou hotové, to je ta podstatná šverka, tady prostě je nějaký level číslo 1 a tam asi nemám jít, přátelé, jo, tu nemám jít, takže vyjde sami, když půjdu tady, a pokud kretén spadnu do této části, tak se dostat zpátky nemůžu, musím tady přes tu rampu, abych se mohl dostat dál, přátelé, to nelogicky prostě. To nemá gravitaci, kdyby jsem chtěl tam už skákat, ale teleze, tu skáka nejde, přátelé, takže je tu nějaká věc, je tohle, nejde otevřít. Cože to jde otevřít, přátelé, nejde to otevřít. To je velké zklamání, říkám si, OK, bude to otevřít, ale ne, přátelé. V této části je tu něco, no tam je nějaká lokace, cože. A to je prostě to, jsem to zapomněl, tu jsou nějaké šuplíky, jasně. Šuplíky, dveře, chápu správně, opravka, bude mě rozsála MT, já chápu správně. Všude to je MT, já bych znamená zachránit a jít na, a tak Juliana, chápu to správně, ale musím první zjistit, co mám dělat, takže já jsem viděl, obrázky jsem viděl, takže trochu podržovat těm přátelé, no. To jsou ty blbosti, takže půjdu zpátky, preskumat tuto část, ano, tu je ta klec, boudí klec, ano, nebo ten Tunčo, jasně, pamětám si, z mistra Doga, prostě MT. Tu jsem ještě nemusel, tu mám hotový, takže vidíte sami, takže to, jak udělám, přátelé. Říkám si, OK, kde je ta místnost, kde je tam blbost, takže víte sami, je to hotový, vynikající si skoro ne, takže vynesou další 3 katalyzátory, nebo 4 to blbosti, přátelé, takže víte sami, je tu 6, 5, 4, 3, 2, na teď, říkám si, kde je ta místnost, ale baby, už jsem našel, přátelé, víte sami, našel jsem tu místnost, co je tohle části, takže přátelé, takže to nachystáme, pohodě, přátelé, takže prostě je tu MT, takže další šuplíky, ano, regály, šuplíky spíš, ano, co mají kanceláři MT, půjdu zpátky, tuto části asi není, půjdu zpátky diváci, takže půjdu tady, tu má být ta cesta, půjdu diváci tady doprava, tu jsou krabice, tu asi nemám jít momentálně, půjdu tady doleva, tam je ta lokace, kterou jsem hledal, co je tady tyto lokace, vzadu, mám tu šuplíky, to je zpráva, šuplíky, SBB, další šuplíky, takže něco, na tom potřebuji psát, takže počkáme, takže tu něco prosím MT, jasně, chápem MT, takže krátké video, určitě nebude psát, bude dál další video, tak 15, 30 minut psát, vyjde sami, OK, mám je OK, psát, mám je OK, takže vyjde sami, natáčám ses, 8 natáčám, pohodě, budu zpátky na panové, takže dáme si krátký timelapse, za 3, 2, 1, teď na panové. Takže diváci, jsem zpět, jsem na finále, jde za mě poslední část toho katalyzátoru nebo této části letry, dělce přátelé, s jakými rodinicami, mám tu nějaké věci, ano, mám tu yellow key, to je dobrá zpráva, takže budu zpátky preskumat, šít do lokace, to prosím něco to lokace, asi nepřátelé, chyň poslední část tyto elektrodělce a potom dívat, co dáme, potom můžu otevřít další lokace, bude další level 1, takže to je dobrá zpráva, všechny části mám skoro hotové, takže zkusím preskumat, všechny lokace, to jsem vlastně byl, nebo satel, vidím satele, to jsem vlastně nebyl, mluvil jsem tomhle lokaci, ano. Byly šuplíky, chápu správně, budu zpátky preskumat nějaké lokace, budu tady doprava, no tu nic není satele, říkal jsem si, ok, bude tam ta lokace, ale nepsatele, nic satele není, takže prosím, je tu ten poslední elektrický dílec, co mi chybí najít, takže dneska došel rýko, tuto lokaci satele, tu části, tento elektrický dílec, tady ta část asi je zamuzená, nebo spíš můžu to obejít, jasně, chápu správně. Tu nic není, přátelé, chci mít poslední ty části katalyzátoru a potom můžu, přátelé, no. Ta věc se jmenuje trochu jinak, dneska katalyzátor, ale přátelé nevadí, takže tak říkám, tu jsou ty šuplíky, to je dobrá zpráva, tu jsou šuplíky, takže je tu poslední katalyzátor, takže přátelé, budu tam to dát, takže 3, 2 na teď. Takže máte ten zpět, jsme tady lokáci, tam tu poslední tady ty díle, takže víte sami,
Jsem to načítal, takže dneska je pátek, dneska to vydám, dneska to opravím, takže je tu repairing, ano, že mám zachránit nějakého Matthew, potom Juliana, chápu správně, že mám zachránit potom Ainta, to chápu prostě, ale musíte pokupat obsadu, ano. Dneska to možná dáme, pokud já co nedáme, tak nic se nestane, bude další po pokračování, takže je to těžký, fakt to sbírat, a to sem, trvá to nějaký pár minut za kameru, ano, takže je to vy, baby, toto vy, takže mám tu yellow key, takže čemu ten kluček mám vlastně používat, netuším psátelé, víte sami, mám tu yellow key, takže jasně, yes, baby, už to funguje psát, je tu opening, jasně, anglicky umím, takže je to opening, mám stále dva životy, hraju to prostě Cosmo, tu Denny, Grand, paní Granny, možná tu budou, možná další části, nebo nějaké další lokace, tři místnosti, psátelé, takže 5, 4, 3, 2, 1, 0, ano, psáte, to nevím, nevím, plánu, takže je tu 0, takže další lokace, prosím, to otevřít. Tak čekám se na to, takže pokučujete, takže krátký timeline, za 3, 2, 1, teď. Tak děláci dnes 5 minut lokace, takže 3, 2, 1, teď lokace pro mě, další tunel, páni, wow. To je další lokace, cože? To je další lokace, win! Diváci, vyhrál jsem, next! Je tu landing, vyhrál jsem, první kolo, přátelé, je tu landing. Dáme si s kým, nechám to tak, prostě, přátelé, vyjde s nami. To nějaké auto, nějaké intro, takže nemluvím, diváci, mluvím, přátelé. To je krása, nádhera, prostě vidět tento intro, přátelé, ano, vyhráli jsme prostě, win. Je tu landing, takže vyjde s nami, je tu landing, vyhrál jsem to! Pane Bože, znovu je reál, vynikající baby, já mám tu charakter, přátelé, tahle série končí, podvodili, prostě tahle série končí, přátelé, stačilo to na to podvodili a vyhrál jsem se, je tu vín, takže vidíte sami, je tu grandpa, je tu granny, bože, jsem dneska vyhrál, takže jsme na konci dnešní vyhrál, jsem těpal, všelý mi tu ještě říká, jsem do Routleru podvodili, jsem do Routleru, takže byla to krátká, nová série na dva díly, to bude stačí, to je prostě boží, jste prostě úžasný, jak se budete a budeme se u dalšího dílu z nějakých těch horové, u dalšího sérií. Tak zatím diváci, ahoj, čau, boom.